Natáčím. Čau. Čus. Fuj. Kamilo, vole, tebe tady nemám, pozem. Jsem tě měl natočit na to záchodě, vole. Čekaj, jak se máš ruce. Dělej, vole, puštou vodu, ne? Čekaj, vole, s Kamilou, vole. Ty jsi Magoro. Dveře. Sajny bordel, vole. Klíče, vole. Vole. Kde vole? Od pokoje, vole. Ty vole, na tom videu se bude vidět. Díky, vole. To tam nebylo vidět. Já jsem si koupil novou hračku.